Opravdu nový začátek si prožívají naši dnešní tři hosté, kteří si na vlastní kůži vyzkoušeli to, jaké to je, když vám do života vstoupí vězení. Sledujete televizi Barrandov, začíná odpolední život na Houpačce a naše dnešní téma zní Vyšel jsem z vězení a začínám znova. A já vám přeji hezké odpoledne. Libor si své problémy se zákonem způsobil sám, kvůli alkoholu. Odseděl si 9 měsíců a teď se pokouší začít znova. A Libor právě teď přichází na Houpačku. Hezké dobré odpoledne, Libore. Vítám tě u nás ve studiu. Jsem rád, že jsi dorazil. Posaď se. Libore, to dnešní téma je docela složitý. Vyšel jsem z vězení a začínám znova. Ty se skutečně pokoušíš začít znova a na začátku to nebylo vůbec jednoduchý. Ale já oceňuji alespoň tu snahu a možná dnes ta naše televizní terapie ti třeba taky trošku pomůže. Já jsem říkal, že na začátku byl alkohol, ale to taky nebyl úplně ten první spouštěč. Co se stalo? Ona vlastně v podstatě mě podvedla, že jo, takže... Kdo? No, moje žena. Já jsem vlastně jako s alkoholem problém jako velký neměl. Já jsem si dal vždycky tak 5-6 piv, ale... 5-6 piv? No. Každý den po práci? No, tak... Pivko mám rád, že jo, to je jasný. Takže tak. No a tam prostě hlavně mě naštval prostě ten kacafírek, co tam za ní přišel, že jo, se tam uchlovali, takže prostě pak se to stalo a... No ale počkej, Libore, pojďme na úplný začátek, protože ty jsi byl trošku nespokojený se svojí pracovní kariérou. Měl jsi nějaký vyšší a větší ambice a potom ta práce tě neuspokojovala. Co jsi dělal? Kde jsi byl zaměstnaný? Já jsem pracoval v dílně na auta jako technik, jako všechno možné, destičky, kola, výměna olejů a tak dále, no. Tak víte, jak to dneska je, že jo, no tak kariérní postup, no. Prostě dneska jste stroj, makáte na šéfa, tak nějak se mi to nepodařilo jako jít někam vejš, takže prostě jsem dělal to, co jsem dělal, zkrátka. Ale jako radost si z toho neměl, že jo, trošičku tě to trápilo a právě jsi to kompenzoval tím, že si prostě každý odpoledne, jak říkáš, těch 5-6 kousků s kamarády někde dal. Takhle to bylo dlouho? No tak říkám, 5-6 piv, to pro mě nebylo nic, to prostě víceméně jsem byl takový, jako už to bylo taky monotónní, vystresovaný z toho života, manželka, furt stejný, že jo, do práce, peníze odevzdat, jo. Prostě blbá životní situace, která prostě tě trápila a řešil si ji po svým. No, ty jsi jednou takhle opět seděl s kamarády v restauračním zařízení a nějak jsi přišel domů dřív, než jsi měl. To ti chyběly peníze, že jo? Jak to bylo? No, jasně. Já jsem šel, řekl jsem si, že půjdu na jedno a pak z toho bylo samozřejmě víc, že jo? Takže jsem neměl u sebe tolik peněz. Vrátil jsem se zkrátka dřív domů, no a tam se to stalo, no. Tam mě to překvapilo, to mě to úplně mě to rozhodilo strašně. Co tě překvapilo, co tě rozhodilo? No tak ta nevěra, že jo, ta nevěra té mojí ženy, no. Jsi tam načapal nějakýho chlapa? Já jsem tam načapal takovýho kacafírka, prostě jakýho plašmušku, prostě musel jsem se tomu smát samozřejmě. Prostě to bylo úplně směšný, no. To jsem myslel nejdřív, že ona tam je s nějakou ženskou, že jo, a to byl vlastně chlap. No a budeme to rozebírat. No tak já si myslím, že budeme, protože od toho jsme v životě na Houpačce a od toho je tu naše publikum i publikum u televizních obrazovek. Co se stalo? Protože načapat chlapa s manželkou v posteli samozřejmě není asi pro nikoho příjemný a nikdo si nepřeje tuhle tu situaci zažít. Nicméně dá se reagovat různě, že jo? Člověk může nadávat, může být sprostý, může ho vyhodit z bytu, může se naštvat, odejít a vypít dalších 6 piv a panáků, ale ty si reagoval úplně jinak a ta tvoje reakce byla tak obrovská a brutální, že vlastně to ti potom strašně ovlivnilo ten další život, takže proto by mě to zajímalo.
brutální, no, tak záleží, co myslíte za, jakoby za brutální čin, co považujeme jako brutální čin. Prostě já jsem za to nemohl, že on byl takhle prostě krysý, že byl takovej prostě hubenej. Takže prostě já jsem víceméně to, já jsem to bral úplně v klidu. Já si myslím, že jako oni z toho byli vystresovaní spíš oni. Jo. Ona jako žena a tenhle ten pán. Kacafírek. Ten kacafírek, to je jasný, no, tak. Prostě, takže tam přijdu, prostě teďka manželka na mě začala křvát, ať ho nechám bejt, já jsem samozřejmě nic nedělal, já jsem tam doma stál. Teď, když jsem to viděl, tak jsem se ještě trošku začal smát a ona samozřejmě do mě začala jako rejpat, že to je moje vina a že za to můžu já, že chlastám. Jo, že jsem dobytek, že furt chlastám, že jsem ožralej, že smrdím a takovýhle prostě keci. No, takže tam stojím, prostě teď tam vidím tohohle toho, no tak jsem přišel k tomuhle tomu plašmuškovi a prostě jsem mu jí střelil jednu, no. No a ty jsi mu jí střelil jako docela, jako dost, že jo? No, ono to bylo takový, že prostě, jako dost, no. On prostě víceméně tam stál, prostě jako když jde prase na porážku, prostě, takže padla rána, no. Prostě takhle nějak se to vyvinulo, no, potom jsem... Padla jedna rána, nebo jich bylo víc? Jak to bylo, Libore? No, byla to jedna rána, oni tam potom na mě zkoušeli nějaký finty u soudu, že to byly 4 rány a takovýhle prostě pohádky, ale ne, prostě byla to jedna rána. To musela být ale velká rána, že jo? Tak facka to byla, no, tak prostě... No tak nám řekni ty následky, jaký měl kacafírek, protože... Ty seš chlap jako hrom, takže to je jedno, jestli to byla jedna rána nebo 4 rány, ale asi ty následky jsou jako podstatnější, že jo? Tak říkám, tak jako tadyhle ty prostě diskuze nebo úvahy o tom, že já jsem stavěný a že on byl prostě krysý, dneska můžete někde jít a takovýhle nějaký 50-kilový Ukrajinec vás pobodá nebo vás vezme nožem nebo prostě cokoliv vám prostě provede, takže zase... Já jsem trošičku větší, ale zase jsem o to pomalejší, takže to jako tyhle ty úvahy, že on prostě v nevýhodě, nebo že já jsem byl ve výhodě, tak prostě to bych tady neřešil. Prostě to bylo, prostě to vyšlo z té situace, no prostě načapal jsem toho ksindla prostě u mě doma, zaprvé tam nemá co dělat. A prostě jsou tam děti, jo, co se má pelešit nějaký tady smeták prostě u mě doma, jo. Prostě tak, jestli nemá na hotel, tak jako já bych mu... No tak on tam asi nebyl kvůli tomu, že potřeboval někde přespat, Libore, že jo? On tam byl kvůli tvé paní, která možná měla i nějaký jako důvody nebejt úplně spokojená v tom manželství. Ono taky je někdy dobrý hledat ty chyby u sebe. Pořád jsme se nedostali k tomu, co teda, jaký měl následky, protože pak byl soud, takže to není na mým posuzování, jestli ten zákrok byl adekvátní nebo ne, ale ten soud jako tě poslal do vězení, že jo? To byla samozřejmě fraška, že jo. Jasně, jako vždycky, že jo, to říká každý odsouzený. To tak je, prostě, to jako neříká každý odsouzený. To jako ta justice dneska, to je normální, prostě, ta vás odsoudějí, prostě to... Libore, prosím tě, po třetí, co jsi mu způsobil, tomu člověku? Tou jednou ránou, jak říkáš. Já si myslím, že jsem mu nespůsobil jako nic, ale prostě on se podle mě na mě chtěl hojit, jo. On u toho soudu prostě tam přišel úplně zabalený, jak vypadal, jak mumie. Prostě... Nezlobte se, já... No byla tam nějaká zlomená čelist, že jo? No. Nějaký následky se zádama, něco měl se zápěstím. Asi si to neudělal jako tím, že někde jako se praštil o okno, že jo, v koupelně. To je to, jak jsem říkal, že on si to vlastně vymyslel. On tam uváděl u toho soudu, že dostal 4 rány. Já prostě pořád tvrdím, jako ještě si myslím, že nejsem úplně blbej z toho chlastu. Tak prostě já tvrdím pořád, že dostal jednu ránu, která no, prostě... Dobře, ale i kdyby dostal jednu ránu, byla to velká rána. A ty si mu prostě způsobil následky. Ten člověk byl opravdu jako v dezolátním stavu. My jsme viděli ty fotky. Teď jsme si je ukazovali před natáčením, takže já teda asi nejsem úplně jistý tou jednou ránou, ale to je úplně jedno. Prostě soud tě odsoudil za ublížení na zdraví. Na 18 měsíců, je to tak? 18 měsíců, no. Na pangráci,
Praze 18 měsíců jsem si odseděl, no. Takže... No ale oni tě pustili po 9 měsících, takže zase na tvoji obranu, ty jsi za dobrý chování prostě dostal odpuštění toho zbytku trestu, takže já doufám, že jsi tam byl trošku kajícný a že jsi třeba nad sebou zamyslel. Libore, jaká byla ta zkušenost s tím vězením? 9 měsíců to prostě není žádný trest, si myslím, jako nějaký velký. Jo, takže to byla vlastně taková dovolená vejlet. No, trošku. Já jsem si tam odpočinul psychicky, jo. Nechodil jsem do práce. To asi bylo taky příjemný, no, že jo? Jasně, já jsem tam měl hodně jídla, jsem tam měl známýho na kuchyni, takže jsem si tam jako, měl jsem se tam dobře. Hráli jsme si tam ping-pong, že jo. Tak to je bezvadný místo tohleto. Opalovali jsme si. No tak záleží jak pro koho. Já si myslím, že kdyby tam seděl tenhle ten pán, co si vymyslel ty 4 údery, tak ten by tam asi se tak dobře neměl, bych zase řekl já, no. Ten by tam dělal zase úplně, ten by tam hrál s ním ping-pong, by tam hráli s ním oni, bych řekl, ty vězni. Ale to už... Libore, ty máš opravdu zvláštní přístup k životu. Velmi svéráznej teda. Co manželka, vrátil ses k ní po návratu z vězení? Nebo jak to máte dneska? Tak manželka... Já si myslím, že prostě ona se nějak jako otočila prostě. Na tyhle ty typy toho těch fotbalistů, jo, těch hubených kluků, takže si myslím, že už prostě to už se v tom zlomilo, že ona našla jako jinou prostě nějakou jako představu o muži, že se jí líbí tyhle ty hubený. A ona má ráda, si myslím, ona vždycky taková byla, že ona se ráda jako tak jako mazlila prostě na tu romantiku a tyhle ty kytky, já jsem nikdy takový prostě nebyl. Ne, jo. No nebyl to. Já se jdu obrátit na naše publikum, který ani nedutá. Dobré odpoledne, slečno. Dobré. Já vás zdravím. Prosím vás, řekněte mi, chtěla byste takovýhleho chlapa, jako je Libor, doma? No, upřímně ani ne. Z jakého důvodu? Z toho důvodu, že každá žena je odrazem svého muže. A pokud muž se nechová k ženě dobře, myslím si, že to není správné. Ale zase na obranu Libora, ona se asi taky nezachovala úplně dobře, když si přivedla chlapa domů, že? To určitě ne, to asi by neměla. Ale nemyslím si, že byla jakoby vina jenom na její straně. A řešit to takhle je asi opravdu brutální, že? Ano. Bych řekl. Určitě ano. Děkuju, my vám zatleskáme, díky za ten rozumný názor. Libore, tak jsi to slyšel. Slyšel jsi názor mladé slečny. Libore, vyšel jsi z toho vězení nějak, aspoň, já nevím, poučenej, změnil jsi na některé věci názor, změnilo to něco, nebo je to opravdu tak banální věc, jak říká, že jsi tam byl 9 měsíců a že jsi tam vlastně měl dobře a že se vlastně nic nestalo? Pro mě to bylo zatmění, prostě pro mě to byl cizí člověk, který byl u mě doma, tak já prostě, jestli to taky mohl být nějaký zloděj nebo nějaký uchylák, prostě tam byly děti. Takže já jsem nějak jako toho nelituju, jako poznal jsem tam docela super lidi. Myslím si, že je určitý procento lidí, kteří dneska prostě sedí zavřený v kriminálech prostě neoprávněně. Vůbec tam nemají co dělat. Ta justice dneska opravdu to je fraška. A jako jestli bych se měl nějak za to stydět, vůbec se za to nestydím. Ještě prostě spíš mi to přijde k smíchu, že ten pán si vymyslel takovouhle prostě pohádku, ještě, že se chce na mě hojit. A dneska prostě ty vztahy prostě do toho, do všeho se prostě naveze ta policie a ty soudy v podstatě, to je jenom biznis, že jo, ta policie, to je státní správa, Libore, kdybychom neměli policii, hasiče, soudy a tak, ty bys vyřešil prostě všecko sám, že jo? Přesně tak. Jasně. Dobrá. Libore, já ti děkuju, my ti tleskáme, díky za účast v dnešní Houpačce. Dámy a pánové, vy sledujete pravidelný odpolední život na Houpačce. Dneska se bavíme o velmi zajímavém tématu, když se člověk vrátí z vězení a jestli se dá začít znovu. I další můj dnešní host bude velmi zajímavý, tak si na něho určitě počkejte. Vlastimila má syna Šimona, který se neustále vrací do vězení. Jedná se o takzvaného recidivistu a jeho maminka už neví, co s tím. A Vlastimila právě teď přichází do života na Houpačce.
Vlastimilo, dobré odpoledne, dobrý den, vítejte u nás ve studiu, posaďte se. Vlastimilo, to dnešní téma se vás osobně hodně týká. Já jsem strašně rád, že jste dorazila do studia jako maminka Šimona, i když to pro vás asi vůbec nebylo jednoduchý. Vy jste nás poslouchala v zákulisí, slyšela jste Libora. Šimon je stejný jako Libor, nebo se jedná o jinýho kluka? No, jedná se o kluka, který byl jako dítě moc hodný kluk a změnil se až ve třeťáku, když byl na internátě, chytil se špatný party a začal krást, drogovat, vykrádal byty, chalupy a to bylo jako jeho první a od té doby už byl 4x ve vězení a nedávno se vrátil. Čili to byl asi jiný typ kluka, když říkáte, jiný, že nebyl to nebyl to, takovej ranář, nebyl to násilnický typ kluka, jako pán tady vedle. Byl to moc hodný kluk a je to hodný kluk. Jako dítě hodně četl, měl rád zvířata a pomáhal s úklidem a potom se změnil na internátě, když studoval střední školu a ve třeťáku toho nechal a říkal mi, že půjde pracovat. A pak jsem zjistila na Mátkově v té práci, když jsem ho hledala, že tam vůbec nenastoupil, že ho tam neznají. Vlastimilo, kde se stala ta chyba? Já bych to asi úplně nesváděl na ten inter. Vy jste vychovávala Šimona sama? Sama, protože mě manžel zemřel, tak jako rodina pro mě byl jedině ten Šimon, ten kluk. Myslíte si, že jste jako máma udělala někde chybu ve výchově, nebo to byla chyba ve škole? Protože pokud říkáte, že byl hodnej, že vám pomáhal, že hodně četl, tak to asi nebyl jako zlej člověk, že jo? Jste se snažila z něj vychovat slušného člověka? On je pořád hodnej. On dělá ty vylomeniny, ne takový lehčího rázu, ty krádeže, krade auta. Není to žádný násilnický typ takový. Dneska se tomu říká snad lehčí. No dobře, ale tak jako ukrást auto, že jo, taky mi nepřijde úplně normální. No. Je hodnej furt. Libore, tebe to pobavilo, tohleto, co posloucháš? A mně to přijde směšný, jako tady říkáte, že to je hodnej kluk, to je nějaký malý zloděj, že jo, špinavej. Tak to srovnávat prostě to, že mě podvede starou nějaký kasafírek a nějakýho prostě recidivistu, nějakýho zloděje, který vám ukradne peněženku z kabelky, to si myslím, že je úplná blbost, že jo. Dobře, Libore, ale tak jako zase to opravdu, jak říká Vlastimila, nebyly jako násilný trestný činy, že jo. To jsou povahy. Tohle to jsou výchova matky. No a tak ty jsi asi taky neměl tu výchovu úplně jako... Já jsem měl super. Perfektní. Právě. No tak se stala chyba asi někde jinde. Vlastně bylo, jak tohle to prožívá máma, když teda samozřejmě miluje toho syna, stojí za ním a chtěla by, aby to všechno bylo v pořádku. Vy jste říkala 4x, že už byl ve vězení. To je opravdu hodně a to je opravdu už recidivista a asi už takhle bude existovat pořád, pokud se nestane nějaký zázrak. Já myslím, že ne, protože když byl v tom vězení posledním, vrátil se a našel si dívku, hodně mladší, její 23 let, a než narodilo se holčička Rozárka a vrátil se z toho posledního vězení, a takovej to byl ledovej muž a najednou se rozplakal, když viděl to malé dítě a ta jeho dívka bydlí jako se mnou 14 měsíců i s tou holčičkou a tak si myslím, věřím pořád, kluka miluju, myslím, že se dají dokupy, ona má taky takový podobný osud jako on, tak myslím, pořád doufám, jako milující matka pořád, že najdou tu správnou cestu do života. Neznamená, že když byl někdo ve vězení 3x, 4x, že je odevzdaný, že je, jak se to řekne, odepsaný navždycky, že člověk snad musí pořád věřit. Tak samozřejmě vy jako maminka Šimona tomu věřit musíte a jak já vím, tak vy v tom opravdu strašně mu pomáháte a nejenom jemu, ale teď i s tou malou holčičkou a všechno. Tak myslíte, že je to ten správný impuls, že to prostě bude lepší? Teď? Myslím si, že teď mají našlápnuto správným směrem, že si našel tu dívku, že má holčičku a já jim pomáhám, jak můžu, aby prostě ten správný život nějak našel, protože ještě není starý, že? Člověk se mění, vyzrává
Za mladá jsme snad byli všichni blbí, ne? Kolik je Šimonovi? 37. 37, tak to už je jako trošku nejvyšší čas, aby vyzrál. No. Do kolika budeme čekat? No tak rok. Rok, a pak už by to mělo přijít. Rok a víc, já už se s tím nebudu. Libore, ty se nad tím příběhem nějak strašně upřímně bavíš, proč? Bavím se nad tím proto, protože když jsem strávil nějaký ten čas v tom kriminále, tak právě polovina nebo víc než polovina lidí tam bylo přesně tohle ražení. Feťáci, pak tam byly různý tyhle ty zlodějíčci, ty podvodníčci, ty alimentáři, co neplatí alimenty. Možná se to tady může prostě zdát, že já jsem udělal něco špatného, ale oproti těmhle lidem já bych řekl, že jsem anděl. Jo, takhle dokonce. Tak to je zvláštní, takže když kluk bere drogy a ukradne auto, tak je to zločinec, ty zmrzačíš člověka, odsoudí tě za ublížení na zdraví, má zdravotní následky a ty jsi anděl. Chápu to správně. Takhle, pane redaktore, nemůžete to takhle brát, jako to, kdybyste přišel vy domů a načapal byste tam cizího chlapa se svojí ženou a dvě děti by byly vedle místnosti, tak si myslím, že byste asi taky reagoval takhle. Nikdo nevíme. No tak to mně se nestane, ale dobře. No. Děkuju, Libore, já se vydám mezi naše publikum. Tohleto jsem ještě, přiznám se, asi nezažil u nás ve studiu. Ono je to trošku úsměvný, trošku to není úsměvný. Dobré odpoledne, madam. Já vás zdravím. Co na to říkáte, co vypráví Libor a co nám vypráví Vlastimila? No tak každý na to má svůj názor, tak maminka si určitě hájí toho svého syna, to je pochopitelný. To je pochopitelný. To je pochopitelný, no. Toho je to maminka, to je prostě jasný. Každá maminka prostě věří, že ten její syn bude, že je hodný, že se změní, že to bude lepší a lepší. Vy máte nějakou takovouhle zkušenost někoho ve vězení, ne. Příbuzného, známé, někde v okolí? Ne. Vůbec, takže nemáte tu zkušenost? Ne, nemám a nechtěla bych ani zažít. Co říkáte na tu tezi Libora, že je vlastně anděl? No, bych tomu nevěřila, protože když někdo zmrzačí toho člověka, tak asi moc anděl nebude. To nebude moc andělský, že jo? To asi ne. Děkuju za váš názor, děkuju a poprosím ještě paní vedle. Vy se taky bavíte, ono je to opravdu svým způsobem úsměvný. Co na to říkáte? No, nevím, jestli je to úsměvné, je to spíš smutné. Každopádně, protože v podstatě všichni rodiče se snaží toho potomka vychovat tak, aby to bylo všechno v pořádku, aby ten život měl tak nějak slušný nebo něčemu ho správnému dovést a nakonec v podstatě to skončí špatně a pro tu mámu to je smutek, je to taková ta prostě, nevím, do budoucna, jestli bych to zvládla jako máma. Určitě, ale já tenhle problém nemám, naopak, takže... A je ještě smutný, že vlastně Vlastimila byla evidentně dobrá máma, byla na všechno sama. Nebyla to maminka, která by se na toho syna vykašlala, naopak ho zachraňovala a tahala z průšvihů a přesto to má takovýhle konec. Nechápu to, je mi to líto, já to neznám, takže jsem ráda za to, že to takhle aspoň, že vás se tyhle ty věci netýkají. Přesně tak. Dobře, děkuju, zatleskáme vám, díky. Tak Libore, všichni si myslej, že nejseš takovej anděl. Co na to řekneš? Tak to je to, co tady celou dobu si všichni myslíme, že jo? Že to prostě výchova, za prvý výchova samotný maminky, že jo, to je špatně, že jo? Co z toho člověka pak může vyrůst? Feťák anebo zloděj, jo? To je přesně tenhle ten koloběh. Rodiče se rozvedou, řekl bych víceméně kvůli ženský, která někoho podvede. No a pak je to koloběh dokola, že jo? Ono vychovává sama to dítě, samozřejmě blbě, protože ženská prostě sama dítě nikdy dobře nevychová. Chybí tam ta otcovská ruka. No a pak to je přesně tohleto, že jo? A co když se to stane i tvým dětem? Nebo máš pocit, že tví děti, když teda furt se s něma tak oháníš, že budou teda perfektní, budou výborně studovat, budou hodný, budou nosit jedničky z chování, nebudou mlátit spolužáky, nějaké střízlíky ve třídě a tak podobně. Jak myslíš, že to bude s tvýma dětma? Teď já jsem to udělal v podstatě kvůli těm dětem, že jo? Jako co má co nějaký vometák prostě mi chodit ke mně do bytu a prostě tam cokoliv dělat. A jestli s někým spál nebo nespal, mě to nevadí, že prostě si tam prostě štrejchli. To mi vůbec nevadí.
Ale mě vadí to, že tam prostě byl cizí člověk. A ta rodina je ten základ. Aby byl otec, aby byla matka, aby děti byly vychovávány tak, jak mají být vychovávány. Myslíš, že ty děti mají být vychovávány tak, že mají být svědky toho, jak jejich táta, to chlap jako hora, prostě mlátí nějakýho jiného chlapa? No, tak asi to slyšeli. Nebo máte nějak hodně velký byt, že byli daleko od toho? Tak my máme dětský pokoj úplně někde jinde, že jo? Tohle se stalo v ložnici a děti mají dětský pokojíček úplně na druhém konci bytu. A tam bylo ticho při týhletý jako rvačce, jo? Co ty děti, fakt, vážně, v tom bytě byli a tátu prostě přinejmenším slyšeli, pak tě odvedli policajti, tak mi neříkej, že tohle je nějaký jako výchovný element, který teda vychová z nich, jak ty říkáš, ty slušný lidi. A co je výchovný element? Výchovný element je to, když se stará matka sama o dítě, dává mu první, poslední, je to rozmazlený frace, který měl vždycky všechno od matky, začne smažit, začne fetovat, začne krást. Moje děti tohle by v životě neudělal. Ale Šimon evidentně nebyl rozmazlovaný. Nebyl. Byl rozmazlovaný, nebyl, vlastně nebyl. Nevím, jak to bylo. Byl to hodný kluk, až do 17 let s ním nebyly vůbec žádný problémy. Já už mám na to obrázek udělaný, se podívejte, co chcete. Ty jsi s tím prostě rychle hotovej, že jo? Ty máš ten názor prostě jasný a asi s tebou nic nepohne. Nebo se mýlím? Škoda rány, která padne vedle prostě. Dneska i publikum u nás ve studiu nevěří svým očím, nevěří svým uším, ale dobře, no. Vlastimilo, vy věříte v lepší zítřky a u vás to třeba bude lepší, že? Já věřím, že určitě se to změní, že může se změnit člověk v 60, v 70, v 80, jak jsem se dozvěděla, i ve stovce prej taky, když chce. Hmm. Jde o to, jestli se té stovky dočká, že jo? No, dobře, dobře. My vám zatleskáme. Já děkuju. Děkuju samozřejmě Vlastimile a Liborovi. Dámy a pánové, vy stále sledujete pravidelný odpolední Život na houpačce a naše téma vypadá úsměvně, ale ono zas tak úsměvné podle mě není. My jsme si ho nazvali Vyšel jsem z vězení a začínám znova. Už za chviličku přijde můj třetí dnešní host, takže určitě zůstaňte s námi. Tadeáš provedl hloupost, za kterou si odseděl 3 dny ve vazbě. A prý ho to natolik ponaučilo, že už se tam nikdy nechce dostat. A Tadeáš přichází do života na houpačce. Tadeáši, ahoj. Dobrý den. Dám tě taky. Posaď se, těší mě. Tadeáši, my si tady dneska povídáme o tom, jaké to je vrátit se z vězení a začínat znova. Zatímco příběh Libora a Šimona je o nějakých jednotkách nebo desítkách měsíců ve vězení, tak tobě stačily 2 noci a 3 dny ve vazbě, aby si ten postoj změnil a hlavně, aby si sebe změnil. Protože tě to natolik vyděsilo, ano, že jsi si řekl, tak takhle ne. Řekni mi, jak ten tvůj příběh začal. No, šlo v podstatě o to, že jsem se dostal ne vlastní vinou do průšvihu. Vlastně jsem se navázal na špatnou partu lidí, díky který nakonec ten průšvih vzniknul. Promiň, já do toho jenom vstoupím. Tady každý furt říká, že je v tom nevině. Mě fascinuje, že každý se ke všemu dostal omylem, nevině, nemohl za to a mohli za to tíní. Ale nechci ti do toho vstupovat. Pokračuj. Tak každý má nějaký výchozí atributy ve svém životě, který ho vlastně dostanou do takové situace, nad kterou v tu chvíli vlastně tím způsobem ano, ne, ani nepřemýšlí. Takže v podstatě jakoby ty atributy výchozí každého jednotlivce nebo života v podstatě toho člověka do té situace vhoděj a on v tu chvíli ani jakoby nemá čas přemýšlet nad tím, jestli dělá něco správného nebo špatného, jde v podstatě jenom za tím svým. Dobře, co se stalo konkrétně tobě? Tam teda hrála roli parta, kamarád, jak to přesně bylo? Tak, měl jsem kamaráda vlastně od dětství, od kolíbek jsme se znali, jmenoval se Lukáš. Vyrůstali jsme v sousedství, vlastně naše rodiny se znaly, takže byla úplná pohoda. Dělali jsme klasický klukoviny, nikdo nemohl tušit, že to přeroste v takovejhle mega průšvih. No. No dobře, tak co jste stalo v té partě dělali teda jako? Stalo se to, že Lukáš přišel s tím, že máme dojít do jednoho baru
a vlastně říct majiteli, že o jeho bar se zajímá ještě někdo další. Takhle to bylo řečený, takže v podstatě žádný problém. Já jsem neměl problém tam s ním zajít. O nic závažného se z mýho pohledu tenkrát nejednalo. No počkej, co jsi o tom myslel? Tak jako někdo z té party ti řekl, jděte s Lukášem vyhrožovat nějakýmu tamhle podnikateli, tak... Já jsem nečekal, že mu tam Lukáš začne vyhrožovat totiž. Já jsem byl obeznámený jenom s tím, že vlastně tam přijdem, řekneme mu, o vaši hospodu má zájem ještě někdo jiný a tím to končí. A to jako je normální, nebo... To já nevím, jestli je to normální, nebo ne, já jsem v tu chvíli nad tím nepřemýšlel. Já jsem v tu chvíli, jsem si tam to ano nebo ne nedával, jestli je to normální nebo ne. No dobře, tak vy jste tam teda vyrazili do té restaurace. Já jsem teda říkal, že počkám venku, nakonec jsem teda po chvilce vlezl dovnitř za dveře a vidím Lukáše, že má v ruce nůž a ohrožuje barmanku a křičí na ní s tím, že ať mu dá veškerý peníze, veškerou tržbu. No tak to mě teda jako... Takovou situaci to mě zaskočilo, to jsem nečekal. No, takže v podstatě si to ani jako neberu za vinu, no, v podstatě, ale chápu lidi, kteří jakoby chápu lidi zvenku, kteří se teďko na to dívají, třeba vlastně v novinách a podobně, že toho člověka odsoudějí, prostě u té situace byl a potáhne se to s ním celý život. Ale to se s tebou fakt potáhne celý život, že jo? Je to tak, no. I když teda bychom přistoupili na tu tvoji verzi, že jsi v tom byl nevinně a asi vlastně částečně ano, protože si nepočítal, já ti věřím, že si nepočítal s tím, že ten kámoš vytáhne ten nůž na tu barmanku. No to by mě v životě nenapadlo. No dobře, ale ten celý život se to fakt s tebou tohleto potáhne. No. Jaký to mělo dopad potom? Hlavně jako teda to okolí, ta rodina, přátelé, vlastně i vysoká je v ohrožení, že už vím, že si tam o tom lidi povídají. To může mít taky neblahý vliv třeba na nějakou známku, která je třeba na půli, prostě si třeba přilepšit nebo přihoršit a podobně. Když se vrátíme, ta známka pro mě není až tak důležitá, k těm mezilidským vztahům, tak co ti na tohleto řekli tví rodiče? No tak rodiče vůbec, jako ty už teda jako neměli co říct, ty už k tomuhle ani nic nedodali, ty už se mnou přerušili kontakt teda. No. Na základě tohohle. No. Dobře, a to mělo jaký vývoj? On teda vytáhl ten nůž, vzal ty peníze a vy jste s těma penězma utekli, dali jste je té partě. Jak tohle to bylo? Já jsem v tu chvíli, jakmile ten Lukáš vytáhl ten nůž a viděl jsem, že tam ohrožuje tu ženskou za tím barem, tak jsem okamžitě utekl z té restaurace. Jo, ty jsi utek, pryč. Jo. Ale pak tě chytili. No za několik hodin tam byla policie, nevím, jakým způsobem se to dozvěděli. A bylo to. V tu chvíli, když mě teda předvedli před ten výslech, tak já jsem teda jako nic nezastíral. Všechno jsem řekl tak, jak bylo, no. A pak jsi byl v té vazbě. No. Ty 3 dny a 2 noci, to si tě tam nechali. Na té stanici policejní. Bylo to tam příšerný, teda jako nic horšího jsem zatím nezažil, no. Špinavý všechno. Vlastně ještě z minulého režimu jsou to stavby, no, takže... Hygiena tam není na moc vysoký úrovni, teď se tam člověk může setkat s lidmi, kteří jsou třeba na žloutence, nebo jsou to nějaký narkomani přesně, zloději a vůbec člověk jako nemůže předem počítat, s kým se tam potká. No. Naštěstí jsem tam byl jenom takhle krátce, takže pro mě to nebylo jakoby nějak tak hrozný, ale poučilo mě to. Respekt k tomu zákonu vlastně a k těm morálním povinnostem, co tam teďko vlastně v hlavě mám pořád. Nechci se dostat zpátky do vězení a dělám pro to všechno. Jsem rád, že slyším Tadeáši tahle ta slova. Libore, podívej, Tadeáš, 3 dny ve vazbě a má takovouhle zkušenost, takovýhle názor. Ty 9 měsíců ve vězení, natvrdo, a ten názor si nezměnil. Tak za prvý Tadeáš nemohl být na vazbě, protože tam by nebyly 3 dny. Takže on byl na celé předběžného zadržení. Takže nazývejme... To je jedno. No to není jedno, to jsou 2 věci. Jako, nazývejme věci pravými jmény. To znamená, on byl na celé předběžného zadržení. A na celé předběžného zadržení dneska budete, když, já nevím, ulomíte větvičku od stromu. Jo? Tam se dává prostě za nesmysly. Tam jsou chuligáni a takovýhle prostě bezdomovci. Takže prostě on tam byl určitě toho nějaký svědek. To znamená, že kdyby byl na vazbě, tak na vazbě se čeká na soud. A na vazbě, jako tady pozoruju, nebo jako tady poslouchám, tak tam by asi možná ani ty 3 dny nepřežil na vazbě.
Prostě ten člověk hlavně tady v tom pořadu vůbec nemá být. To je nějaký blázen, co se přibotal k nějakému loupežnímu přepadení. Jo. Takže to nemá vůbec s náma. No má, Libore, protože on má podobnou zkušenost a na rozdíl od tebe se prostě ponaučil a naštěstí se asi nedostane tak daleko jako ty, protože už se mu to zřejmě nestane. Pokud si on z toho vzal nějaký to poučení poté, jak jsi tomu říkal, celá předběžného zadržení. Takhle, jak se prosím jmenuješ? Tadeáš. Tadeáši, a prosím tě, vydržel jsi to psychicky? Psychicky jsem to zvládnul, ale spíš mě napadá taková myšlenka připravit se proti tomu do budoucna. Já jsem v podstatě šel někam s člověkem, kterýmu důvěřuju a najednou koukám prostě, že má v ruce nůž a ohrožuje nějakou ženskou. To je příšerný, to je jako v dnešní době. Dobrý otázka, můžeme se bavit, jaká společnost se pohybuje po vězení, ale to, co běhá venku, je možná ještě horší. To je pravda. Proto je to tak složitý, že jako člověk kolikrát se do té situace dostane takovým stylem, že v tu chvíli, když už má reagovat, tak v podstatě nemá moc možností na výběr. No. Tak já jako protože jsem si občas dával do nosu nějaký ty pivečka, no tak na téhle celé předběžního zadržení, co si byl ty, tak jsem byl asi 10x. Takže zase jako... Jasný. Já bych tebou, tak se hodím úplně do klidu, prostě... Já si myslím, že Tadeáš je úplně v klidu. To je přesně tak, to je hodný člověk, ten tady vůbec nemá co dělat. Prostě. Tadeáši, nehledě na to, co říká Libor, tak nám řekni, jak Lukáš dopadl. Ten snad dopad hůř, to byla teda úplně přespadný. Nemám úplně přesné informace, ale mám pocit, že je ve vězení teda teďko. Je ve vězení. Nejsme v kontaktu už od té doby, já jsem třeba přerušil veškerý kontakty. Vlastimilo, Tadeáš se možná dostal do podobné situace jako Šimon s tou partou. Myslíte, že takhle nějak do toho spad on, akorát, že se dostal zkrátka dobře ještě dál než Tadeáš? No, dostal se na šikmou plochu víc jako. Tohle v začátku snad šlo nějak ukočírovat, jo, a pán má rozum asi taky. A on byl moc mladý, rozum neměl, tak do toho najel a vese v tom dál, no. Tadeáši, co ty rodiče později, když jsi jim tohleto vysvětlil a ty jsi odsouzený nebyl, pustili tě, byl jsi teda jako svědek a ukázalo se, že jsi v tom byl opravdu v podstatě nevinně, téměř nevinně, tak potom ti odpustili nebo jste to nějak doma rozebírali, mluvili jste o tom? Ne, nejsme v kontaktu stále. Nejste? Nejsme, no, bohužel, jako tady ta situace to přerušila, oni už ty vztahy byly takový vyhrocený, že jsme si různě jakoby vyčítali vzájemně věci a... A tohle byla ta poslední kapka? Tohle byla pro rodiče ta poslední kapka, no. Takže následky. Ostuda, bez kontakt s rodiči, přesně, škola špatně, budoucnost špatně. A reklama hlavně u lidí. Že vy jste byli v novinách, že jo? Tam přesně tak. Tam článek, fotky. To je ostuda velká, ne? To je hrozně těžce se hledá zaměstnání. Znova se nazbírá ta důvěra u těch lidí taky velice pomalu. Libore, ty se stále strašně směješ tomu všemu. Já nevím, co je na tomhle tom jako k smíchu podle tebe. Tak mně to přijde tady to normálně jako na základní škole nějaký, jako že jsi tady zlomil propisku, nebo prostě ty normálně byl prostě 3 dny na záchytce. Podle mě, to nebyla stejný, záchytka. To bylo normálně, to prostě, jako co mám dělat, tak jako vy jste mě tady prostě ukázali jako nějaký ostrašující případ, že já jsem se zastal svý ženy, že jsem se zastal svých dětí. Já mám prostě z toho následky, co on má z toho následky, za 2 měsíce prostě to uteče a jede se dál, teď je z toho vyschýzovaný, ale za 2 měsíce nebude vůbec někdo vědět, že někde tamhle byl u nějakého El Pasa. Ale já mám následky, mě bylo ublíženo. Mě odsoudili, neoprávněně mě filozofii odsoudili. Už se znova nedostat do kriminálu. A my, když jsme stavili to dnešní téma, tak jsme si říkali, že se tady dobereme toho, jak člověk začne po tom vězení od začátku, od nuly a že už se tam nikdy nevrátí. Tady je maminka Šimona, která je z toho zdrcená a smutná. A teď má naději, že díky tomu miminku a díky tomu, že Šimon se stal tátou, tak snad se to změní a už prostě nebude kvůli drogám krást auta, vykrádat byty, chaty, chalupy. Tadeáš má tuhletu zkušenost a je jedno, že tam byl 3 dny a že to nebylo pravý vězení. Zatímco ty jsi tam byl 9 měsíců a jedinej, já pořád jenom slyším, že jsi anděl jedinej, kdo a že se to bylo změní, v pořádku. Jedinej, kdo se změní, jsem já, protože já nefetuju. On fetoval v partě, tady ten paní syn fetoval. No. A vždycky se to říkalo, se dá dostat, ale vždycky se to... říkalo, jednou feťák, vždycky feťák. No. A to je pravda. Dobře, ale takhle můžu říct, jednou násilník, dvakrát a vždycky násilník, ne?
To nebylo násilí, prostě já jsem nikomu nikdy neublížil, já jsem nikdy žádný velký rváč nebyl. To byla prostě situace, když jsem přišel k sobě domů a byl tam prostě cizí člověk. Sám si říkal, že když se ti něco stane podobného na ulici, potkáš někoho, on se ti nějak nebude líbit, nebo řekne něco ošklivého, ošklivě se na tebe podívá, tak to budeš řešit stejně. No dobře, ale tak to neznamená, že mě udá, že jo? Tak jak na té ulici dostane facku a nebude když někoho pro Boha přece zmrzačím. A on se brání a jde prostě na policii nebo zavolá 158, tak to přece není udání, ne? On nebyl zmrzačený, dneska si to si prostě vymyslel, on byl u doktora. Měl zlomenou čelist, ne? Jste tady. A měli tam přihlédnout k tomu, že šlo o nevěru teda. Měli tam přihlédnout k tomu určitě. Přesně tak. Jako přesně na tak. Obranu Libora. Mělo by to být zapsané, že to není tak vysoká sazba kvůli tomu, že tam předtím došlo k těm rozporům rodinným vlastně. A toto jako omlouvá tohle. To neomlouvá, ale neměla by to být ta horní hranice tady v té sazbě. A kdyby teda zmlátil někoho jiného. Budeme na pivo. No já určitě. Na to koukám, že oba jako možná zkusíte i něco jiného. Jako počkej, Tadeáši, jako kdyby teda jako to nebyla nevěra, ale něco jiného, tak bys to jako soudil jinak? Kdyby šlo třeba o nějakou hospodskou hádku, tak bych pochopil, že tam ta sazba bude vyšší, než když vlastně tady vlastně Libor doma načepal vlastně svoji ženu při nevěře. Správné řešení by bylo asi teda... Tak, tu flundru. Asi teda, já bych asi teda reagoval dneska už tak, že bych zachoval absolutní vákuum, jakýkoliv komunikační a už bych se jakoby od toho partnera oddělil. Protože v podstatě takhle v dnešní době vlastně ty muži jsou vlastně ten dominantnější druh na planetě. To znamená, že jakoby na toho muže se ta reakce bude zpětně nabalovat vždycky. Měl trvalý následky, pořád připomínám. No to jo, to... No to je pořádku. Ale já furt jako nechápu ten argument, že šlo o nevěru, tudíž měl dostat míň měsíců. Ale to dřív třeba v historii začaly války takhle kvůli nevěře a umřelo takových tisíc lidí. Zase ty chlapy v dnešní době jako nechci říct, že jsou jakoby nějak prostě hnusný, agresivní, no ale... No ale některý chlapy jsou agresivní. Chlapy jsou nevěrný, některý ženy jsou nevěrný a některý chlapy prostě jsou agresivní tak, že pak z toho jsou lidi a mají ublížení na zdraví a trvalý následky, zlomený čelisti, zápěstí, já nevím, co všechno. Tam je vinná ta žena a žena by to měla odnést tím, že ten chlap by se o ní měl vlastně přestat starat, měl by se o ní přestat zajímat. V tuhle tu chvíli už si v podstatě může svobodně najít vlastní partnerku, protože nebyl ten, kdo první zahnul. A v podstatě už jenom čeká na tu reakci té ženy. Když se bude chtít vrátit zpátky, tak zpátky nevezme, protože už ví, že jí nemůže věřit. Když od něj bude chtít odejít pryč, tak to má taky jako nějaký nastavení. Dělí se tam potom ten majetek společný a podobně. To je asi jediné nastavení, nějaký tak spravedlivý, jak v podstatě se rozejít v dnešní době. Tadeáši, ale ty to bereš historicky. Kdybys to vzal historicky, tak kdyby mu byla nevěrná před 500 lety, tak jí může třeba zabít tu manželku. No to jo, a je to v pořádku. To tak je rok 2017, ne? Právě. A to je špatně nebo dobře? Myslím si, že ten zákon bude muset zajít ještě dál a posuzovat to ještě citlivějš. Jak? Zase člověk má nějakou hrdost, má nějaký ego a nemůže vlastně si po něm nechat šlapat tím, že je mu partner nevěrný. Takže se od toho partnera okamžitě odstřihnout. To je jediná možnost, jak v podstatě se tohohle problému zbavit, protože ty pocity, které tam narůstají, kulminujou, ty budou vždycky ty negativní pocity, obzvlášť s tou nevěrou. Takže to je jako ve Spojených státech, bys to viděl, někdo přijde na zahradu mě, tak já ho zastřelím. No, ono je to, tam je to taky komplikovaný v podstatě v tomhletom smyslu, no. A mají tam ten zákon, jen tam funguje fakt, jako no. Dobře, takže příšerný. Libor přišel domů, tam byla manželka v posteli s nějakým chlapem, tak jako ho měl zabít nebo zastřelit, nebo jako, řešit teda? Já nevím, jaký tam bylo to rozpětí, jaká tam byla možnost dostat ten nejvyšší a ten nejnižší trest, ale myslím si, že lidi i v podobném Liborově případě by snad mohli být i s podmínkou, jo, protože zrovna ta nevěra tam jako teda, ta nevěra je hodně velká polehčující okolnost teda. To od týženy nebylo fér, ale nevěra, ale samozřejmě teda ty trvalý následky a jako to ublížení. Samozřejmě to neomlouvá tu reakci Liborovu, to neomlouvá samozřejmě. No tak aspoň to jsem rád, že říkáš, Tadeáši, protože mně to fakt nepřijde adekvátní, i když chápu Liborovu výbušnou povahu, chápu, že prostě manželka byla nevěrná. Já se vším souhlasím, ale... Já jsem nevinnej zkrátka. Ty jsi anděl, to víme, to jsme slyšeli, Libore. Ale prostě takhle to řešit mi přijde, že je to neadekvátní. Nezlobte se na mě, přátelé. Vlastimilo, alespoň vy se mnou budete souhlasit. No budu, že to přehnal. Že jo. Přehnal to a blbý je, že ho pak dali k soudu a že ten dotyčnej má ty následky zdravotní. Ano.
Kdyby je neměl, tak by to bylo jiný zase. Zase by bylo divný, kdyby Libor toho člověka ani nevyvedl za ruku z bytu. To by bylo taky divný. To by bylo zase extrém na druhou stranu, že by nějak měl, ale nikdo neříká. Já jsem mu tam měl udělat ještě kafe ve finále. Jo, já jsem mu měl udělat kafe, měl jsem mu udělat něco k jídlu. Je to těžký. Jo, ještě jim pustit televizi, třeba nějaký hezký erotický film jim pustit, aby se jim to dělalo líp. Přátelé, povídejte si spolu a pak půjdete na pivo. Povídejte si. Dnešní Život na houpačce končí. Děkuju skvělému publiku. Zatleskejte si. Děkuju samozřejmě Vlastimile, Tadeášovi a pochopitelně i Liborovi. Tak to vidíte, co všechno můžete slyšet v našem pořadu a co se všechno můžeme dozvědět. Já posouzení a vytvoření vlastního názoru nechám na vás. Budu se těšit příště. Mějte se krásně a přeju vám krásný zbytek odpoledne.